Počátky budování nového státu. Po revoluci nastalo období, které mělo položit základy nové republice a uzákonit všechny sociálně, ekonomické a politické změny, které přinesla revoluce. Již druhý kontinentální kongres schválil v roce 1777 první ústavu, takzvané články konfederace. Nová ústava se však stala zákonem, až když byly články v roce 1781 přijaty všemi státy. Platnost této ústavy trvala do roku 1789. První ústava vyhovovala spíše zájmům jednotlivých států, nezajišťovala existenci silné ústřední vlády. V čele státu stál jednokomorový kongres s mocí zákonodárnou, výkonnou i soudní. Základem ozbrojených sil se staly občanské milice. Kongresu příslušely otázky míru a války, zahraniční politika, otázky vztahu k indiánům, právo regulovat měnu, vypisovat půjčky, jmenovat velitele armády. K přijetí předloh zákonů musel být souhlas nejméně 9 ze 13 států. Vypisování daní a regulace obchodu mezi státy zůstaly v pravomoci jednotlivých států, takže ústřední vláda byla zcela závislá na jejich finanční podpoře. Za této situace neplnila ústřední vláda ani základní úkoly. Nemohla platit válečné dluhy 12 milionů dolarů spojencům, 42 miliony dolarů občanům Unie, nebyla sto zastavit inflaci, stála před bankrotem. Vláda nedovedla oživit zahraniční obchod, ztratila trhy v západní Indii i v Evropě, stavba lodí značně poklesla. Začal se šířit výměnný obchod mezi státy, zostřil se rozpor mezi chudinou a majetnou buržoazí, mezi dlužníky a věřiteli. Krizová situace se projevila i výbuchem farmářské nespokojenosti, když byla farmářům odebírána půda pro neplacení dluhů, protože farmáři nedosáhli od vlády uspokojivého řešení. Povstali pod vedením Daniela Chase, postiženého farmáře a bojovníka revoluce. 1200 farmářů se pokusilo v lednu 1787 vniknout do zbrojnice ve Springfieldu v Massachusetts, bylo však vojskem poraženo a několik lidí přitom přišlo o život. Povstání postrašilo vládnoucí třídu a ukázalo nutnost hledat nové cesty k vybudování silnější ústřední vlády. Konfederační období však plně uspělo v řešení kolonizace nových území na sever od řeky Ohio, na východ od Mississippi, na západ od Pensylvánie. Tento severozápad Spojených států, Ohio, Indiana, Illinois, Wisconsin, Michigan, část Minnesota, byl jednotlivými státy ponechán ústřední vládě, která stanovila pravidla kolonizování oblastí, zaručovala samosprávu, svobodu vyznání, nedovolila otroctví, stanovila status teritoria od 5 000 dospělých svobodných mužů a státu od 60 000. Tento způsob kolonizování se uplatnil později i v jiných částech Unie. Lidé se však stěhovali i na otrokářský jihozápad, Kentucky, Tennessee, Alabama, Mississippi, Louisiana. Všechna nová území se stala kolem poloviny 19. století státy Unie. V květnu roku 1787 se sešlo 55 předních představitelů revoluční buržoazie k tajnému zasedání ve Filadelfii, aby projednali otázku ústavní změny ve prospěch silnější ústřední vlády. Kongres za předsednictví George Washingtona vypracoval však ústavu zcela novou podle několika vůdčích zásad. Tyto zásady spočívaly v uplatnění federativního principu se silnou ústřední vládou, zatímco jednotlivé státy měly řešit vlastní vnitřní záležitosti. Došlo k oddělení samostatných a vzájemně kontrolovaných mocí, zákonodárné, výkonné a soudní. Byly zabezpečeny politické svobody jednotlivce a doplněny v roce 1791 přijetím listiny práv, svoboda vyznání, slova, tisku, shromažďování, právo nosit zbraň, zaručení osobní bezpečnosti, právo na soukromý majetek a podobně. Zákonodárná moc byla svěřena kongresu s dvěma komorami. Senát byl složen ze dvou zástupců každého státu. Ve sněmovně reprezentantů měl každý stát počet poslanců, který odpovídal počtu obyvatelstva.
Výkonná moc byla vložena do rukou prezidenta voleného stanovenými voliči na 4 roky. Nad dodržováním ústavy měl bdít nejvyšší soud, jehož členové byli jmenováni na doživotí. Federální zákony a nařízení měly platit pro všechno obyvatelstvo bez ohledu na zákony a nařízení místních vlád. Ústava byla bez pochyby pozoruhodným dílem, ve své době pokrokovým. Měla však buržoázně omezený charakter, neřešila některé naléhavé problémy, jako bylo otroctví, vztah k domorodému obyvatelstvu, další směr vývoje země, zajištění demokratických svobod. K tomu byly přijaty až zmíněné doplňky v roce 1791. Ústavu muselo schválit alespoň 9 států, čehož se podařilo, nikoli bez obtíží, dosáhnout až v roce 1788. Nová ústava byla slavnostně vyhlášena 4. března 1789 a prvním prezidentem se stal George Washington. Začalo budování nové republiky, rodil se nový americký národ.